A u mikrofonu vás zdraví Michal Karmazín a žádá vás, jestli mi můžete napsat do chatu, jestli mě vidíte a slyšíte a jestli se do tohoto webináře můžeme pustit, přátelé. Tak, děkuju Helence Zavadilové, která mi potvrdila ze Zlína, že zvuk a obraz je v pořádku. A já vás touto formou, vážení diváci, srdečně vítám na prezentaci jedné velmi zajímavé příležitosti. Jak už jsem řekl, moje jméno je Michal Karmazín, pocházím z Brna a pokud mám říct něco krátce ke svému příběhu, tak vám můžu říct, že taky patřím mezi ty lidi, kteří vlastně hledali nějaké svoje životní naplnění. Tak jak už to bývá, tak samozřejmě se musíme uživit, akorát, že mě nebylo jedno, jakou činnost budu realizovat v životě. To znamená, vždycky jsem přemýšlel nad tím, jestli existuje balanc, určitá harmonie, jak v podstatě vyřešit ty svoje hmotné statky a přitom ještě být užitečný ostatním lidem. Jinými slovy, jakým způsobem to udělat tak, abych vlastně pomohl sobě přes pomoc ostatním lidem. A dobrá zpráva je, že se to právě podařilo a to je i důvod, proč jste na tomto vysílání dneska, dámy a pánové. A to je důvod, proč bych taky chtěl touto formou poděkovat vlastně lidem, kteří vás sem pozvali. Protože dneska večer se dozvíte velmi zajímavé informace o tom, jak si zajistit mnohem zdravější a taky bohatší život. Zajímavé, že? Takže možná, že teď už si říkáte, a hergot, co by to jako mělo být? Takže já nebudu zdržovat a pustíme se rovnou do toho. Tak, takže už byste měli teďka vidět na svých obrazovkách prezentaci a pokud je tomu tak, tak se do toho pustíme, nebudeme zdržovat. Ještě jednou tady zdravím všechny naše hosty, je vás tady požehnaně jako každou neděli, za což vám samozřejmě děkuju a pojďme se do toho rovnou pustit, protože bude to jízda. Takže vítám vás na prezentaci společnosti Harmonello, kdy si možná říkáte, co to vlastně to Harmonello znamená. Harmonello je od slova harmonie, neboli harmonizovat určité oblasti lidí, o kterých se budeme ještě bavit. Kdo stojí za firmou? Zleva je to Ondřej Nedoma jako generální ředitel, což je člověk, který je velmi zkušeným manažerem v oblasti vedení velkých korporátů. Pak je tady Monika Horvátová jako šéfka vlastně veškerých našich oddělení. Dále moje maličkost, já jsem na pozici trochu obchodníka a taky obchodního ředitele, což je moje taková čestná funkce, nicméně stále vždycky srdcem v síti. A čtvrtou důležitou osobou je vlastně celoevropsky, celosvětově uznávaný mikrobiolog, vědec, pan doktor Ryšávka. Tak, pojďme se podívat na čísla trošku, protože my se pořád považujeme za startup, jelikož my jsme začali v prosinci roku 2019, to znamená, to bylo ještě v té době těsně před pandemií a lidi nám říkali, jste blázni, že chcete rozjíždět novou firmu v takové nejisté době. Nicméně nám nezbývalo už nic jiného. A to je důvod, proč jsme velmi hrdí a rádi, že se nám podařilo otevřít 25 zemí Evropské unie v podstatě během roku a pár měsíců. Tak teď se nám podařilo udělat to, aby se k nám přidalo více jak 12 000 členů, který to s náma dělají, ať jako zákazníci nebo jako distributoři. Prodali jsme více jak 135 000 kusů lahví, teď už je to asi 150 nebo 160 000. Kumulativní obrat už není 100 milionů, ale je to přes 120 milionů korun. A důležitý je, že jsme zpátky do sítě vrátili. Opět toto už je neaktuální číslo, je to něco přes 70 milionů korun českých. Pojďme se podívat na fotografie z našeho zázemí, což je právě, toto je naše sídlo v Brně, naše logistické centrum, odkud vykrýváme celou EU, s tím, že tady sedí naši zaměstnanci. A když už jsem hovořil o těch čtyřech základních pilířích, na kterých stojíme, tak jsem měl konkrétně na mysli právě fyzické zdraví, taky psychické zdraví, dále peníze nebo přivýdělek, samozřejmě, který je tady dobrovolný a hlavně to nejdůležitější na konci je ta prevence. A pojďme k ní. Takže my stojíme od našeho už založení na silném vědeckém základu, který nám tady garantuje nejenom pan doktor Ryšávka, ale i tyto publikace, kterými rádi doporučujeme, jako například tato kniha Zdravá střeva, kterou napsali vědci
v Americe, kde oni tvrdí, že více jak 80% imunity člověka je uloženo ve střevech. A tak se shodují i s naším odborníkem, který ho tady máme. To je ten důvod, proč my začínáme, jak se říká, od střev, od základu a provozujeme i určitý unikátní mikrobiomový test, který může dělat jakýkoliv laik, doporučit v podstatě jakémukoliv jinému člověku, bez ohledu na to, jestli je laik nebo tomu rozumí, jelikož my máme určitou takovou technologii, která zkrátka je neinvazivní a o tom budeme se ještě bavit. Nicméně tady se díváte teď právě na pár našich úspěšných manažerů, kteří měli to štěstí, že se podívali osobně do našich laboratoří, které jsou v Brně v Bohunicích na trochu jiné adrese, což je vlastně kampus bohunický, poblíž Bohunické nemocnice, kde my bádáme a právě provádíme výzkum v oblasti střevního mikrobiomu. Velmi zajímavá věc. Tak pojďme trošku k médiím, kde jste mohli vidět doktora Ryšávku. Například ve Forbesu, kde vyšel článek o tom, že probiotika a probiotický biznis je nový miliardový biznis. Taky v časopisu 21. století nebo v odborném časopisu Psychologie, nebo v časopisu Téma, nebo v 5+2, kde vyšlo dokonce i něco ke covidu ve vztahu ke střevům. Určitě budete znát server iDnes.cz, kdo by ho dneska neznal, kde vyšel zajímavý článek o tom, že právě stav střevního mikrobiomu určuje například i to, jestli člověk bude mít sklony tloustnout nebo bude štíhlý bez ohledu na to, jak se stravuje. Zajímavý reportáže na ČT1 v pořadu Sama doma, dál je tady Dobré ráno na ČT2, taktéž najdete toto video nebo tuto reportáž v pořadu A dost, nebo v Radiožurnálu, nebo v DVTV, anebo v Českém rozhlase, kde byl pan doktor dokonce několikrát. A těch výstupů je opravdu celá řada, my ani tady nemůžeme v prezentaci to všechno mít, protože bychom tady byli do zítra, ale asi takový největší, nejvýraznější výstup pana doktora byl v televizi Prima, v show pana Jana Krause, kde humornou formou vlastně edukoval veřejnost, takovou tu neodbornou veřejnost o tom, jakým způsobem to v našem těle funguje a bylo to opravdu povedený. To znamená, já vám tady ještě ukážu adresu, kde se můžete i na tuto reportáž třeba z té Primy, ale i z těch ostatních kanálů podívat. Je to jednoduchá adresa harmonello.com/odborně, bez háčku a čárek. Tam najdete tyto verze těchto videí v plném rozsahu. Není to jenom pan doktor Ryšávka, jsou tady další vědci u nás na trhu, kterých si velmi vážíme díky tomu, že tvrdí to, co tvrdí a že tady dělají určitou osvětu, jako je třeba paní profesorka, paní doktorka Helenka Tlaskalová-Hogenová, která publikovala tento článek, že střevo je náš druhý mozek a jeho mikrobiomy ovlivňují psychiku, takže to se s panem doktorem Ryšávkou shodují na tomto. Teď už si možná ale říkáte, a co teda máte vlastně v tom portfoliu, co máte za produkty, takže jestli jste připraveni, tak jdeme na to. Jdeme na to. Začnu asi tím, že tady právě bych chtěl říct ještě pár slov k tomu unikátnímu mikrobiom testu, který jsem jenom nakousnul. Je to taková sada, kterou si můžete zakoupit na našem e-shopu a my za úplně VIP podmínek dokážeme tomu člověku udělat analýzu střevního mikrobiomu na základě vzorku stolice. Takže jak to vlastně funguje? Možná to zní složitě, ale je to velmi jednoduché. Vy si díky této sadě můžete doma v pohodlí domova bezpečně, hygienicky a jednoduše podle návodu obrázkového, podobně jako když skládáte skříň z IKEA, tak podobný návod tam je, tak si můžete odebrat vzorek a ten posíláte do labin našich s vozem neboli kurýrem, kde právě doktor, nebo spíš teda tým doktor Ryšávky rozpitvá vlastně ten vzorek a udělá analýzu, která má výstup online ve formátu PDF, kterou dostáváte diskrétně na váš e-mail, kde my vám ukážeme ten rozbor a potom i určité doporučení na základě toho, co byste měli nebo neměli dělat. Takže teď si možná říkáte, co jako dokážeme z toho vzorku, toho mikrobiomu vlastně zjistit. Jsou to zajímavé věci. Takže za prvé je to například poměr bakterií Firmicutes a Bacteriodetes. To je ten poměr, který právě určuje, jestli člověk má sklony tloustnout nebo hubnout. Množství laktobacilů, je tam množství bifidobakterií,
kondici vašeho střeva, na kolik procent vlastně jede, když to tak řeknu jednoduše, a taky váš mikrobiomový věk. Nakolik se jakoby to střevo jeví v tom vašem těle. Na základě právě té analýzy, která z toho vypadne, my doporučíme určitá probiotika, které vyloženě i vyrábíme. My vyrábíme sirupy, které jsou v takových dvou základních řadách. První řada je právě ta probiotická, na kterou se teď díváte, a druhá je suplementační, kterou ukážu vlastně hned v závěsu. A právě na základě té analýzy, které se podrobíte, pokud chcete, tak vám vyjde některý z těch našich sirupů, na který se teďka díváte, po případě kombinace mezi nimi, kdy my stavíme vlastně na mnoha a mnoha vzorcích, kdy jsme otestovali tu populaci, hlavně tady u nás ve střední Evropě, to je důležitý, že máme vzorky, máme tisíce vzorků střevních mikrobiomů středoevropanů, to znamená lidí podobných, jako jsem já a vy. A to je ten důvod, proč tyto naše sirupy velmi dobře fungují na většinu populace. Takže co tam máme dál? My celkem máme těch sirupů v portfoliu dneska už 8. Jak už jsem řekl, všechny je vyrábíme, tudíž je nemůžete někde koupit v Číně, na Alibabě nebo kdekoliv jinde. Tím chráníme i to naši obchodní síť, že držíme kompletně know-how od A do Z, přes recepty, ingredience, až vlastně po ty směsi, po ty obaly a vlastně to všechno, co vidíte. Rozhodli jsme se jít cestou sirupů, které ale pozor, necpeme a neládujeme cukrem, ale dáváme do nich stevii a vlákninu, tekutou vlákninu probiotickou. To znamená, že my to dokážeme osladit tak, ten sirup, aby se z toho netloustlo. A aby ten sirup si udržoval takzvaný nízký glykemický index, který je téměř roven nule. A to je důvod, proč tyto sirupy mohou například i lidi, kteří jsou diabetici. A nebo ty sirupy můžou i lidi, kteří jsou třeba celiaci, což je citlivost na lepek. A je to z toho důvodu, že v tom sirupu žádný lepek není. Dále jsou tam přírodní účinné látky, které reagují v synergii. My máme ty sirupy více složkové, proto aby ty látky aktivní spolu reagovaly synergicky a aby klient šetřil kapsu. Aby to, co za to zaplatí, tak aby ta hodnota toho sirupu byla minimálně 10x větší. Tím pádem máme tam ještě odměrku šikovnou pod tou slívou pro jednoduché dávkování. Ty obaly jsou nerozbitné a tím, že jsou ty obaly i lehké, tak máme levné poštovné po celé EU, takže se to dobře dá šířit. Máme téměř nulový reklamace díky tomu, že jsme zvolili tento obal. A máme Evropu jako na dlani. A vzhledem k tomu, že jsem řekl, že jsme startup, tak je to určitě zajímavá šance. To asi každý, kdo je tady trošku podnikatelsky naladěn, tak pochopil. A hlavně, my navazujeme na zdravý pitný režim lidí, protože právě lidé dneska ví, že by měli skonzumovat nebo spíš vypít a přijmout 2 až 3 litry čisté vody. Ale problém je ten, že voda nám nechutná. A to je důvod, proč vlastně tyto sirupy se tak dobře chytly. Protože lidi ví, že můžou tu vodu ochutit a zároveň do ní dodat živiny, které potřebují a mají vlastně vyřešeno. A to je ten důvod, proč to po nich chtějí potom další lidé a tak se to větví a jde to dál. Jinými slovy, budujeme spotřebitelskou síť na bázi sirupů, které se opakují a spotřebovávají neustále znova a znova a znova. Ale o tom se budeme bavit potom v té části ohledně toho profitu, pokud vás to zajímá. Teď jsme v části produktové, takže pojďme se podívat na to, co je vevnitř a hlavně, co to umí, dámy a pánové, protože to je asi to, co vás zajímá. Takže všechny tyto naše sirupy mají v sobě základních 12 probiotických kmenů, na které se teďka právě díváte, a pak se liší v určitém zaměření. Každý ten sirup má samozřejmě svou nějakou funkci. Takže ten první, když vezmu, tak to je probio, které nazýváme univerzálním probiotikem. Proč? Protože obsahuje těch 12 probiotických kmenů a zároveň, co se týká poměru těch bakterií lacto versus bifi, laktobacily a bifidobakterie, je to tak 50 na 50. To je ten důvod, proč my říkáme o probiu, že je univerzální a doporučujeme ho lidem, kteří třeba ještě neprošli právě tím mikrobiom testem nebo ještě nemají jeho výsledky, ale už chtějí něco dělat s těma střevama. Tak tam vždycky nasadíme probio. Probio je takový základ našeho portfolia. Vlastně bez ohledu na to, jaký potom další sirup přidáte, tak a je velmi oblíbený, protože má asi z té řady, podle mě teda, podle mýho mlsnýho jazyku bych řekl, že probio
je totálně nejchutnější, opravdu, protože ta chuť toho lesního ovoce, to je nádhera. To je ten důvod, proč má taky takovou hezkou fialovou barvu, protože fialovou od borůvek, nebo protože to evokuje právě tu chuť toho lesního ovoce. Nicméně musíte ochutnat, jestli i na váš mastný jazyček to zapůsobí. Ten produkt je posílen inulinem pro silný synergický efekt a opravdu, jak jsem řekl, je to takový základ toho našeho portfolia. Tak, pokud ovšem půjdete do toho mikrobiom testu, tak potom se možná dozvíte o tom, že vám chybí bifidobakterie a to je ten důvod, proč potom byste měli spíš preferovat právě bify. To je tento sirup. Obsahuje extra porci rozpustné vlákniny, takže opravdu pozor, opatrně s tím dávkováním i u těch lidí, kteří ty střeva nemají úplně v pořádku, což je většina populace, protože vás to samozřejmě může i na začátku trošku prohánět a je to úplně normální, není to na závadu. Je to právě z toho důvodu, že vám samozřejmě tělo poděkuje, protože tělo se čistí a napravuje se ten střevní mikrobiom a vy uvidíte, kolik různých dalších vlastně neduhů u těch lidí potom vymizí. Je to, někteří lidi opravdu popisují, že to je až zázrak, že vůbec netušili a nečekali, jak je to všechno propojené v tom těle. Obsahuje navíc butyrát, nebo zvyšuje produkci teda toho butyrátu, což je zdroj energie pro buňky střevní sliznice, to znamená hojí to střevo. Oproti tomu je tady lakto, který zase má za úkol právě posilovat tu tvorbu a tu podporu těch laktobacilů. Obsahuje extra porci GOS, což jsou ty galaktooligosacharidy, což je vlastně probiotická vláknina přirozeně obsažená v lidském mateřském mléce. V tlustém střevě navíc ještě zvyšuje produkci signálních molekul. Tak a teďka pojďme už na ty suplementační sirupy. Začneme Vitality, protože to je právě produkt, který je postaven na bázi aloe vera, která má vlastně detoxikační účinky. Je to produkt, nebo ta aloe vera sama o sobě umí vlastně čistit tělo zevnitř a to je to, co my potřebujeme, protože řada lidí dneska trpí alergiema, jo, spousta různýma zirtekama, práškama a tak dále, když právě kvetou věci a tak už to počasí je teď. Takový je to aktuální. Tak většinou právě třeba ty alergie, když jsem zmínil, tak jsou proto, protože je zanešeno tělo. To znamená, jak ale dostat ty nečistoty zevnitř. Právě třeba pomocí právě alojky, která v tomto ohledu dělá medvědí službu. Ale ona nefunguje jenom vevnitř, ale i vně. Víte, že když se třeba pořežete, takže když to potřete alojkou, tak se to rychleji hojí a ona tento efekt přenáší i dovnitř do toho těla. Dále tam papain, bromelain a jiné proteázy, což jsou vlastně enzymy urychlovače regenerace a hojení a taky je tam vitamin C v tekuté verzi nebo v tekuté formě a to všechno dohromady tady činí takový produkt, který umí vlastně regulovat záněty v těle, což je právě velký problém v dnešní moderní civilizaci, protože my si způsobujeme mikrozáněty v těle neustále, každý den, tím, že máme špatnou stravu a tím, že máme špatný životní prostředí a tím, že máme stres. A jakože toho stresu teďka bylo v minulém roce a v tomhle roce, že jo? Takže to můžou být právě ty některé z těch příčin. Pojďme na další produkt. Pokud teda Vitality bylo na vyčištění a pročištění těla zevnitř a vyplavení toxinu, tak oproti tomu Life, na který se už teďka díváme, je právě na doplnění vitaminu, minerálu a antioxidantu. To znamená, tento produkt není teda čistící, jak ten předchozí, ten zelený, ale tento je ten suplementační, ten, kdy doplňujeme do toho těla ty živiny, které tomu tělu chybí. Jak to děláme? Děláme to pomocí kombinace velmi silných antioxidantů a superpotravin, což je například dragon fruit neboli dračí plod. Dále je tam kustovnice čínská neboli goji, která není v obyčejné verzi té červené, ale nebo té oranžové, ale je tam ta černá, která má mnohem více vitaminů, antioxidantů, minerálů. A pak je tam beta-glukan, což je látka slivy ústřičné, která podporuje k aktivitě bílé krvinky neboli makrofágy, které jsou zodpovědní za naši obranný schopnost a přirozenou imunitu. No a to všechno s tou rozpustnou vlákninou dohromady nám dává produkt, který označujeme, že má schopnost vlastně pasivní imunizace. Díky tomu, že dáme do těla to, co už v té stravě nemáme. Dalším produktem je Flexina, jak říkáme, slangově v naší firmě s oblibou, protože flex je od slova pružit, že jo? To znamená, že vás nepřekvapí, že tenhle produkt je na podporu anti-agingu,
omlazení z hlediska té pokožky a taky z hlediska omlazení pohybového aparátu. Takže je to proto produkt na bázi kolagenu, který my používáme tedy hydrolyzovaný, to znamená lépe střebatelný. I tím, že zase je to v tekuté formě, tak zabudování toho kolagenu tím, že ho můžu vypít, tak ten efekt je úplně jako jinde, než když budu brát jakýkoliv tablety, kapsle, prášky. To je jedna věc. A druhá věc, pokud budu mít kolagen třeba v mastičkách, jako v nějakých krémech, tak ten kolagen opět do pokožky nemůže proniknout nikdy tak hluboko, jako když ho můžu skonzumovat a vypít. Dále toho kolagenu my tam máme v jedné odměrce 5000 mg, to je 5 gramů kolagenu a tu odměrku, samozřejmě, doporučená dávka je jedna denně, ale klidně můžete jít třeba na i dvakrát nebo třikrát denně, třeba ráno, v poledne, večer, a když dáte tyhle dávky, pokud si to můžete dovolit, tak se dostáváte na 10 nebo i 15 gramů tekutého kolagenu za den. A to je obrovská dávka. Schválně se podívejte na ty přípravky, které reklamují v televizi, v reklamě. Jsou toho plný lékárny, jo, a lákají vás na kolagen, abyste třeba pomohli svým kloubům nebo pokožce. A stojí to nějaký peníze. A pak taky je tam nějaký obsah toho kolagenu v těch miligramech. Já tady nebudu zmiňovat konkrétně, možná třeba někteří kolegové, kteří se dívají, tak to tady napíšou za mě do chatu nějaký trochu srovnání a je to kolikrát až šokující, za jaký peníze se prodává, jaký množství kolagenu, který de facto je úplně zanedbatelný třeba. Takže pozor na to, nedívat se jenom na název produktu nebo na pěkný logo, ale i na to, kolik tam toho za ty peníze dají a my tam teda dáváme megadávku. Dále je tam látka MSM, což je biologicky aktivní zdroj síry, chondroitin sulfát, glukosamin sulfát, což jsou další látky, které podporují regenerace kostí, kloubů, šlach, chrupavek, vlasů, nechtů, na co si jen vzpomenete. A dále je tam ještě Boswellia serrata, která pomáhá brzdit stárnoucí procesy, což je zajímavá ingredience, která byla objevena právě v indické stravě. Roste v Pakistánu taky, je to takový strom, který dorůstá výšky 3 až 8 metrů a má neuvěřitelnou schopnost brzdit degenerativní změny v organismu. Takže my jsme tyto všechny substance, které jsme jenom věděli, že existují a můžou spolu fungovat v synergii a nějak se jakoby nepodrážejí, kdy naopak spolupracují, tak toto sestavil pan doktor Ryšávka tento recept, aby jsme měli produkt, který funguje, ale opravdu velmi funguje, i přesto, že to je v uvozovkách jenom suplement, jenom potravní doplněk. Tak dalším produktem je tady kolostrum, to je naše tekuté zlato, proto i tato zlatová barva, pro aktivní imunizaci. Proč aktivní imunizace? Je to z toho důvodu, že tam hlavní složkou je kolostrum, tekuté kolostrum, což je látka, kterou vylučuje samice, my konkrétně používáme vlastně přebytky z toho mateřského mléka od kravíček z hlídaných chovů v rámci Evropské unie a ta kráva, když vlastně jakoby má to mléko pro to telátko, tak během těch prvních pouze 3 až maximálně 5 dnů po tom porodu se vyskytuje právě to takzvané kolostrum v tom mléce. Což vědci popsali jako asi sbírku 200 aktivních ingrediencí, které podporují imunitu vlastně toho zvířete. Ale ono to nefunguje jenom na zvířata, ono to funguje právě i na lidi. A to je ten důvod, proč my využíváme a tady to kolostrum, které by bylo zbytkové nebo nadbytečné, které by se třeba zlikvidovalo, tak my toto pořizujeme do našeho produktu, aby jsme to nabídli právě lidem. Protože to kolostrum má za úkol právě vybudovat tu imunitu velmi rychle, silnou imunitu u toho mláděte proto, aby přežilo vlastně ty krušné, ty první dny, kdy se vyvíjí ta imunita úplně od nuly po tom narození. Takže kolostrum opravdu je zlato, tekuté zlato. Dále do toho dáváme Q10, což je taky důležitý koenzym pro anti-aging a taky imunitu. Je tam vitamin D3, což je vitamin, který pomáhá zabudovávat vápník. Je tam káčko, který je důležitý, tento vitamin, pro mineralizaci kostí. A u Dčka jsem ještě zapomněl říct, že právě u lidí, kteří prodělali třeba covid,
tak se zjistilo, že Dčko v organismu je totálně zlikvidovaný a doporučuje se suplementace. Takže dohromady tento seznam látek dává tu aktivní imunizaci. No a posledním produktem zatím v našem portfoliu, protože samozřejmě nebudeme končit a vyvíjíme dál a naši členové se můžou těšit na poslední portfolia, snad doufáme do konce roku ještě a i příští rok. Ale toto je pecka, je to trhač rekordů, který my tady máme, i když samozřejmě to naše portfolio je poměrně vyrovnané, co se týká obratu, to je velká výhoda. Tak opravdu naše největší novinka, ta strhla všechny rekordy. Je to možná i z toho důvodu, že samozřejmě CBD je trošku trendovka, takže my máme tento černý sirup, který obsahuje právě CBD, což je extrakt z 2% konopného oleje, což je vlastně látka, která je ale zbavená samozřejmě THC. Jasně, vyrábí se, získává se z rostliny z marihuany, ale tím, že právě tam není to THC, tak nemá žádné psychotropní látky, teda účinky, jako by měly tyto látky, které by byly zakázané. Takže nic zakázaného v tom není, to je pro vás důležité, abyste věděli, ale přesto, že to CBD nemá tu halucinogenní látku v sobě, to THC, tak přesto má velmi významné účinky pozitivní právě na psychiku. To znamená, proto my to tady provozujeme jako přírodní antidepresivum, což je taky věc, která je jako hodně, hodně žádaná i vzhledem k tomu, co se v poslední době dělo a pořád ještě děje. Dál jsou tam omega-3, což jsou mastné kyseliny, které jsou důležité pro vyrovnané hormony v těle. Omega-6, jenom zmíním, že tam nedáváme cíleně právě proto, protože omega-6 je prozánětlivá, podporuje záněty, což my nechceme. Proto jsme tam dali omega-3 pouze, protože omega-3 je právě protizánětlivá. Dále tam mikrobiálně aktivovaný zázvor, který pomáhá likvidovat veškeré choroboplodné zárodky. To je ten důvod, proč se třeba zázvor konzumuje se syrovýma rybama, například suši. A taktéž víte, že zázvor se strouhá do čaje, když nám něco je, jsme nachlazení, leze na nás nějaká chřipajzna a tak dále. Tak to je ten důvod, proč už i tehdy babičky, prababičky vždycky věděli, čaj s zázvorem silný a tak, proto to tam dáváme. A dále tam ještě B6, což je ten známý pyridoxin, který právě v synergii s těmato látkama dává mnohem lepší ještě účinky, než kdyby byly podávány zvlášť. Takže to je naše Harmonilo CBD, který má neuvěřitelné účinky opravdu na zrelaxování, vyklidnění, hluboký spánek nebo pro lidi, kteří nemůžou usnout. Kolik je takových lidí? Takže zajímavý produkt. Tak teď si možná říkáte, no dobrý, tak sami superlativa, jo, tak to je jasný, to tady asi, Michale, nebudeš na to nadávat, když to tady prezentuješ a když to vyrábíte v té firmě, ale pro nás jsou důležitý teda i reference lidí a našich klientů, takže já bych vám jako ukázal spíš než to, co tvrdí firma nebo co máme na stránkách, tak jenom reální reference, kde máme souhlas našich zákazníků spokojených, který nám toto dobrovolně dali, vlastně nazdíleli veřejně. To znamená, nejsou to věci, které my tvrdíme, ale jenom citujeme ty naše zákazníky, který reálně si můžete takto dohledat na Facebooku třeba, protože hodně často čerpáme, děláme screenshoty z Facebooku přímo od lidí. Takže tady třeba bych chtěl poděkovat Lucce za to, že nám dala tady fotku toho dítěte, kde po napravení mikrobiomu díky produktu Probio došlo k vymizení ekzému, jak vidíte těch vyrážek, jak na té tvářičce, tak i na těch nožkách. Dále tady zajímavý článek v časopisu Týden.cz, kde se právě psalo, že Bulhaři nasadili právě úspěšně probiotika proti covidu a že s tím mají skvělé výsledky. Takže možná je to fakt budoucnost. A pak ještě reference od Market, že podávali probio dokonce pejskovi a díky napravení střev a vlastně trávicího traktu došlo k vymizení zápachu z tlamičky, což může být u domácích mazlíčků taky velmi dobrý benefit. Tak dál, tady se podíváme na zoubek těm našim probiotickým syrupům dalším, který bych tady mohl prezentovat samozřejmě jinak, ale jak se říká, obrázek je za 1000 slov, takže já to spíš stáhnu například k problematice hubnutí a úpravy váhy, protože to je aktuální pro nás teď, že jo? Po tom určitým lockdownu všichni přibrali, nebo většina hodně, píše se pořád, že Češi a Slováci přibrali. Takže například, jak tady naše dámy
hubnou s těmato syrupama. Tady třeba vidíte fotku a výsledek Míši Elmanian z Německa, která právě díky Bifi, který vyšlo jako pro ní vhodný syrup, užívá. A tady vidíte zase proti tomu jinou dámu, Míšu Varmužovou, které zase vyšlo, nebo která toto připisuje, že laktu, že jí lakto právě hlavně zafungovalo. Samozřejmě tu referenci nebudu číst celou, protože tu si můžete najít na tom Facebooku v naší skupině, do které se můžete přidat, až budete zaregistrovaní, pokud teda budete, která se jmenuje Harmonello Team Oficiální. Takže děkuji Míši za tuto referenci, skvělý výsledky, nádherné fotky. Dalším tím syrupem a referencí je Vitality. Tady těch referencí mám opravdu hodně taky i fotek, takže je to takový menší, to mi promiňte, jenom to trošku okomentuju. Například ten exém v levém horním rohu, jak vymizel na té ruce, na tom předloktí. Pak je tady lupenka, vlastně zlepšení lupenky. Jarka Chylíková nám tady dala referenci, děkujeme. Pak paní Marcelka o synovi, že 5 let zápasil s osypanýma zádama, jak vidíte uprostřed dole na té fotce, že mu nic nepomáhalo, až teď Vitality zabrala. A potom vidíte krásně na tom palci, jak vymizely ty vyrážky. To děkuju taky tady zase Lucce za tuto fotodokumentaci. Dál se můžeme podívat na produkt Life a reference, které mu jsou připisovány. Nicméně, jak vidíte v těch referencích, nikdy to není jenom tento jeden produkt. Ale dost často je to právě kombinace, protože my kombinujeme ty syrupy mezi sebou, jelikož oni mají synergický efekt a nevylučují se. Takže levý horní roh, když začnu z vrchu, tak je tam mladý muž, 30 let, právě trpěl těmi metličkami nebo rozšířenými žilkami. A jak vidíte, tak taky znatelné zlepšení před a po. A slečna Lucie, další reference právě zase na exém, dost jako krutej na té ruce. Taky poměrně malá fotka, ale je to i z ní velmi dobře patrný, že ten výsledek je fenomenální. Co se týká flexi, tak tady vidíte fotky nejenom lidí, ale i zvířátek. Je to právě z toho důvodu, že, jak jsem říkal, ono to funguje na lidi i na zvířata. První reference nám ukazuje takový, bych řekl, kuří oka na noze, kde právě zabrala tato flexi s tím předchozím syrupem, s tím zeleným, to znamená z Vitality dohromady. Pak dole je reference Renči, která takto vyběhla i se šroubem v noze schody na Islandu. Připisuje to taky flexině, takže děkujeme za tuto referenci. Pak tady Milan Ščučka popisuje, že měl bouračku v autě před 35 lety a trpěl bolestma a právě po používání flexi i po těchto dlouhých letech ta bolest konečně vymizela. Jinak se to pořád ozývalo, jakoby. No a potom je tady ten kocour, jak mu baští, tak to šmakuje. Ta flexina, tak si samozřejmě majitelka pochvaluje skvělou srst. A dál tady máme referenci na tohoto koníka, který vlastně v tomto ohledu taky si podporuje pohybový aparát hlavně, že jo. Tak, co se týká kolostra, tak jaký tady máme reference, můžeme se pochlubit referencí přímo od celebrity, protože tady máme profesionálního fotbalisty a sportovce Jaromíra Srubeka, který popisuje ve videu, který si můžete pustit v plné verzi v té naší facebookové skupině, jak prodělal vlastně covid na tomto syrupu a to takovým způsobem, že o covidu ani nevěděl. To znamená, mělo super lehký průběh. Tím prosím vás, samozřejmě musím jenom uvést na pravou míru, že vám negarantuju a nemůžeme garantovat ani takto prezentovat, že tím, že budu používat kolostrum, že garantujeme nízký průběh té nemoci, protože my tady nemůžeme léčit. My nemáme žádný léky, my máme jenom doplňky stravy, to znamená, můžeme jenom podpořit vlastně prevenci. Nicméně i odborníci právě v médiích říkají a tvrdí a přiznávají, že pokud se člověk stará o svou imunitu a podporuje ji zdravým životním stylem a i doplňkama stravy, tak právě pokud na něho covid třeba nebo jiné viry zaútočí, tak samozřejmě potom opravdu ten průběh může být tak mírný, že o tom člověk neví. No ale musí mít silnou imunitu, musí být ochoten pro sebe něco udělat. A to Jaromír byl schopen, takže byl nadšený a natočil nám toto video, takovou zpověď od srdce, jak vlastně to prožíval. Takže děkujeme za to. Je to pro nás velmi cenný. Tak na ČT24 článek o vitaminu D, že právě přibývá náznaků, že pomáhá u covidu. Takže to je ten důvod, proč tam máme i to Dčko a i v dnešní době tím pádem proto je
o něj taková zháňka, takový zájem. Další reference, ale opravdu musím zrychlit, takže dočtete se dál, můžete opravdu těch referencí máme mraky, hodiny a hodiny materiálu, v newsletterech nám chodí každý týden nový a nový. Máme opravdu nikdy nekončící studnici zkušenosti s produktama. Tak, dál tady máme to naše CBD, takže tady vidíte referenci například opět zase pejska, kdy u tohoto štěněte došlo taky k relaxu a vyklidnění, protože většinou těch štěňat, když si je osvojíte, že jo, tak oni kňučí, bečí, nenechají spát celou rodinu, takže po požívání CBD, Harmonello, tak došlo vlastně ke klidu, kdy pes spí v pohodě, takže vidíme podobný účinek opravdu jako na lidi. Dál, co se týká účinku CBD, tak se zjistilo, že u lidí, kteří trpí poruchami autistického spektra, takže taky zajímavý článek a potom máme velmi dobrý zdroj na Státním zdravotním ústavu, kde publikovali, že právě ty omega-3, které taky máme v tom sirupu, ty mastné kyseliny pomáhají chránit plíce a urychlit regeneraci u osob vyléčených z COVID-19. To znamená, to je jako velmi zajímavý článek od velmi zajímavé instituce, přímo Státní zdravotní ústav České republiky, který toto publikoval. Takže když se zmíníte někomu třeba o tomto produktu a někdo se vás zeptá, jak jste na to jako přišli, že by to mohlo být pozitivní, jak by to mohlo pomáhat, tak se můžete odvolávat na tyto zdroje a ty jsou nespochybnitelný. Takže toto, a potom máme mraky referenci u CBD, teď dostáváme to, že nejnovější produkt, tak teprve zpracováme ty reference, ale už jich máme mraky právě na vylepšení spánku a u lidí, kteří nemůžou zabrat, nemůžou spát, probouzí se, nespí v klidu a tak dále, tak prostě je to na ten relax. Ale přírodní cestou. Zapomeňte na nějaký Lexauriny a já nevím co všechno, co je akorát návykový a nikdy neodstraní právě tu příčinu, jenom to potlačuje důsledek a vlastně ten stav je samozřejmě horší a horší a horší. A má to spoustu žádoucích účinků samozřejmě. Ale já nejsem doktor, takže vždycky, pokud je tady člověk, který má nějakou chorobu nebo se léčí, prosím vás, vždy se budete muset obracet i v případě těchto doplňků na svého ošetřujícího lékaře samozřejmě. My nemůžeme v tomto ohledu udělat to odborný poradenství, protože nejsme doktoři, jo. Tak jenom by to zaznělo. Tak, takže tak to vypadá ta naše řada. Je teda otázkou, jestli vy jste schopni si porychtovat svou stravu tak, abyste měli dost vitaminů, minerálů, antioxidantů, abyste nepotřebovali možná suplementy, ale většina lidí to nedokáže dneska zajistit. Tak to je ten důvod, proč suplementují. A pokud se teda rozhodnete být našimi klienty anebo třeba spolupracovat, tak budeme rádi. Ukážu vám třeba propagační náš leták, nebo spíš takovou brožuru, jak třeba vypadá, když prezentujeme naše produkty, když chceme dát někomu něco do ruky, jako takovou vizitku, tak abyste viděli, jako jak profesionálně třeba toto zpracováváme. Takže je otázka, jestli člověk má zájem být zákazníkem nebo členem, pokud se rozhodne nejenom využívat produkt, ale mít i výhody, to znamená třeba, jak mít ten produkt levněji, nebo dokonce zadarmo, a nebo dokonce být placen za to, že ho piju, tak v tom případě mi dejte ještě pár minut a já vám vysvětlím náš marketingový plán, který je tady taky možný a je fenomenální, je úžasný, je to něco, co je absolutní pecka. Takže, jestli vás to zajímá, pojďme do toho. Takže pokud člověk chce být členem, tak vás bude zajímat, jak se zapojit. Zapojujeme se pomocí startovacích balíčků. To je asi podobně jak u řady firem. Ale u nás ty balíčky se dají sestavit. Dají se nakonfigurovat a nic vám tam firma nedává a necpe, co nechcete. To je velká výhoda. A ještě navíc, ty balíčky mají různé specifika obchodní a taky se liší produktově tím, že jsou to takzvané násobky akce 3+1 zdarma. A právě ta akce 3+1 zdarma funguje tak, že když si u Harmonella koupím jakékoliv 3 sirupy, tak čtvrtý dostávám vždycky zadarmo. Takže je výhodné vždycky nakupovat v těch 3+1, my říkáme. A ty startovací balíky nejsou nic jiného, než jenom násobky 3+1. Takže takhle to funguje. A ještě navíc, v Harmonellu mohou uspět i lidi, kteří neuspěli nikde v žádné jiné obchodní firmě, kde byl prostě obchod. Nebo nějaká prezentace něčeho, nebo nějaký prodej lidem něčeho, tak jak je to možné, že u nás uspějí? Je to z toho důvodu, že u nás nemusíte vlastně prodávat vůbec ty produkty nebo někomu něco nabízet, protože vy můžete pouze chytře lidem říct o tom, že existuje šance, jak si
u firmy, která operuje z České republiky, tak za velmi výhodných podmínek, v podstatě za cenu nákladu, otestovat svůj střevní mikrobiom. Opravdu na základě velmi zajímavé vědecké možnosti. A ten člověk, když jakoby ho to zajímá a je zvědavý, jak na tom je, což většina lidí je zvědavých, tak si můžou vlastně koupit pouze tento mikrobiomový test a otestovat se. No a to má dva efekty. Za prvé, ten mikrobiom test má stejnou bodovou hodnotu jako náš první startovací balíček, který se jmenuje Start, a to je důvod, proč se ten člověk rovnou může stát vlastně členem a začít obchodovat a mít i provize, když chce teda. Samozřejmě my ho do toho nenutíme. A potom je tam ještě druhý efekt, že na základě té analýzy, která mu přijde, tak v té analýze mu vlastně ta laboratoř vysvětlí tomu člověku, ne vy, ale ta laboratoř to udělá za vás tu práci, že vysvětlí tomu člověku, co mu chybí, čeho má moc, co je přemnoženo v těch střevech a jaký konkrétně produkty bychom mu my doporučili z toho portfolia. A to je velká věc, protože najednou to není o tom, že vy někomu něco nabízíte, ale je to o tom, že jste dali jenom v uvozovkách kontakt na naši laboratoř, kde tým odborníků pod taktovkou doktora Ryšávky, což je kapacita, člověk, který se podílel na několika patentech na různých věcech a zejména hlavně v oblasti právě probiotik, tak tyto lidé, tyto bedny, tyto kapacity zpracují ten report a tomu člověku něco doporučí. To znamená, ten člověk za váma přijde a rovnou řekne: Michale, kde to můžu pořídit? Jak to můžu koupit? Já to potřebuju. Jo, to znamená, o žádným prodeji, přesvědčování a tak dál už není ani řeč. Takže kdybyste v podstatě těm lidem posouvali jenom mikrobiom test, tak tady nemůžete obchodně neuspět. Asi to jsem chtěl říct, akorát jsem to řekl trochu složitěji, tak sorry. Tak, takže pojďme se podívat, co vlastně nabízí ten první startovací balíček, jaký má výhody nebo specifika. Takže jak už jsem řekl, je to jednonásobek akce 3+1, a v krabici mám 4 produkty. Pouze za 3 platím, jeden mám zadarmo. A ta cena toho balíčku bude skoro 3000 korun v Česku nebo 117 euro na Slovensku, což je ten ekvivalent, protože máme stejné ceny, dodržujeme ty stejné ceny a snažíme se vlastně v rámci celé Evropy. A obchodně vás tento nejmenší balíček bude jakoby pasovat na možnost profitu z první generace, to znamená z těch přímých přátel, který bych já potenciálně doporučil, a z těch, pozor, budu mít hned provize 20+20% z bodové hodnoty, to znamená jakoby 40% dohromady ze všech prvních objednávek těch zájemců. Pokud chci jít s tím profitem i do další hloubky, do druhé generace, pak je dobrý si vybrat balík Popular, což je akce 3+1, jakoby dvakrát v tom balíku. Takže tam mám 8 produktů, 8 flašek, 2 mám zadarmo, jenom těch 6 platím. A mám možnost profitovat z přímých přátel a i jejich přátel. Je to do té druhé hloubky. U toho třetího balíku je to zase nejmlich to stejný, akorát je tam ta výjimka, nebo ten další benefit, že díky tomu, že beru tu 3+1 čtyřikrát, tak se mi otevírá ještě provize do třetí generace. No a pokud je tady někdo rozený podnikatel, kdo chce z toho obchodního systému ty nejlepší podmínky hned od startu, tak pak je tady možnost jít balíkem Supreme, tím nejvyšším, který je i nejdražší, logicky, ale je tam taky největší porce produktů. Je tam 8 syrupů zadarmo, protože je to 8x3+1. No a tam máte ještě další dvě výhody navíc. Za prvé je tam free shipping, to znamená absolutně zdarma poštovný po celé Evropské unii, nejenom u nás, ale i do zahraničí, po celé EU. Zdarma poštovní. To může být velká úspora. A potom je tam vlastně možnost profitovat nejenom z generace 1, 2 a 3, ale dokonce z neomezené hloubky. Díky tomu, že je tam takzvaná výplata nebo provize z binárního systému, který právě navazuje od té třetí generace a vyprovizovává to až do neomezené hloubky. Znova to opakuju. Je to důležitý benefit. Takže pokud se člověk rozhodne těmato startovacíma balíčkama, bez ohledu na to, který si vyberete, tak ještě to má specifikum takový, že ta pozice, kterou získáte tím startovacím balíčkem a tyto výhody, které tady vidíte napsané, budou garantované. Budou takzvaně nepadací ty pozice. Budou zafixované jako vaše nejhorší možné obchodní výsledky, které můžete dosáhnout. Samozřejmě s obratem, když poroste skupina, tak můžete povýšit, ale už nemůžete spadnout na ty horší podmínky. To je výhoda, když pozici si zakoupím tím startovacím balíkem.
A u toho Supremu bych se ještě zastavil, jenom minutku mi dejte, protože tam je ještě jedna taková VIP nabídka, jenom pro ten Supreme balík, pro ten největší. Protože on má dostatečnou bodovou hodnotu, do něho vleze 480 PV bodů. Mimochodem, jeden náš sirup má 20 bodů. Všechny ty sirupy mají stejnou bodovou hodnotu i stejnou cenu. To je důvod, proč je to maximálně jednoduchý a i duplikovatelný. A to je důvod, proč jsme vytvořili, nebo se nám podařilo vytvořit vlastně 100 milionovou firmu za rok a něco. Což určitě není špatný výsledek. Vzhledem k tomu, že jsme startovali v době covidí, která se nevidí. To znamená, ostatní firmy krachovaly a my jak raketa nahoru. Takže jako určitě je potřeba i toto vidět, že ta situace nebyla jednoduchá jako pro a nepřála určitě novým firmám a přesto jsme šli nahoru. Takže je to duplikovatelný jednoduchý systém a právě k nauce těch nováčků tenhle ten produkt virtuální, který máme jediný pro Čechy a Slováky, tak tento maximálně jako ještě zjednodušuje. A to právě z toho důvodu, že tento produkt je vlastně 11 hodin videonávodu, jakým způsobem dělat správně síťový marketing i v roce 2021 moderním způsobem. To znamená, popisujeme tam ty metody offline, ty klasické, ale i online. Jak to dělat správně, například po Facebooku, s Instagramama a se všema tady těma i posledníma výstřelkama internetu online. Protože jak vidíme, tak dneska musíme umět pracovat online, jinak máme po biznisu. Jak jsme teď se o tom sami přesvědčili. To znamená, vy si můžete tenhle produkt vložit do toho Supreme balíku, do žádného jiného se nevleze, protože tenhle produkt má 300 bodů a můžete mít nejenom flašky a sirupy, ale můžete mít i vzdělávání. A tady je právě ta vychytávka. Ten produkt, tím, že má právě 300 bodů, tak vy si můžete na vzdělávání své struktury dokonce i vydělat peníze. Jinými slovy, můžete zaplatit si svoje vzdělávání a mít ho zadarmo. Je to jednorázová investice, kdy tenhle kurz máte už navždy. Je v tom obrovská hodnota a když budete mít jenom tento systém, podle který budete postupovat, tak nemůžete nemít výsledky. Nemůžete neuspět zkrátka. Takže já vám ho doporučuji, abyste šli Supremem a dali si tam tento kurz a doporučili to a duplikovali to samozřejmě dál do hloubky u všech svých lidí, protože není nic lepšího, když máte strukturu, která ví, co má dělat, je motivovaná a nedělá metodu pokus omyl. Tak pojďme na ty jednotlivý bonusy a ještě to shrnu ve vztahu k těm balíčkům. Takže když půjdu tím znova nejlevnějším, nejmenším, tak co za to dostanu? Dostanu v ozovkách pouze extra bonus 20% a z první generace 20%, to znamená dohromady 40% ze své pouze první linie, první hloubky. Dál do hloubky nemám provize. To bych totiž musel mít balík druhý, ten populár, když se stanu manažerem, a ten už má do druhé generace dalších 20%. To znamená, mám provize i z těch přátel svých přátel. Pokud chci do třetí linie, tak musím vzít další balík, který se jmenuje VIP. Stavím se bronzovým manažerem a mám ještě třetí generaci. Pokud mi ale ani to nestačí, já říkám si, no jo, co když se chytne líder, čtvrtá linie, pátá, šestá, desátá, padesátá, 150. loupka, tak potom je dobrý se podívat na Supreme, protože Supreme znamená stříbrný manažer, fixovaný na tvrdo, na pořád už. A tam je právě navíc ještě ta ležatá osmička, kterou teda mimochodem máme taky v logu, jako Harmonello. A ta ležatá osmička, ta vlastně ukazuje, že můžu brát ten binár do nemezené hloubky, to znamená, mám profit 10 až 20% se slabší nohy binárního stromu. Mimochodem, tohle je bonus, který vás vyplácí a máte tam profi dokonce i z větví, který vás kariérově přeskočili. To znamená, kdyby pod váma byl nějaký diamant, který vás převálcuje a má vyšší odznak, tak se nevymaní z toho binárního profitu, který z něho budete mít. Tam budete inkasovat stále. Je to důležité zmínit, protože existují systémy, třeba takový ty 21-kový, kterými netvrdíme, že jsou špatný, ale existuje tam jedna věc, že která se třeba nemusí až tak prezentovat, nebo to lidi nemusí pochopit hned, že pokud jste třeba, já nevím, 14, pod váma někdo udělá 17% nebo 21% a vlastně vás jakoby převálcuje, tak samozřejmě vy se dostáváte, je to rozdílovka, na záporný procenta z takové větve. A to je ten důvod, proč potom z takového týmu nemáte třeba kolikrát bohužel vůbec nic. Což může být k naštvání, protože vy jste přece přivedli tuhle tu větev, která dělá firmě obraty. Takže my na to máme tuhle medicínu.
Tak, co tady máme dál? Další pozice už nemůžete koupit balíkem, to už se musí odpracovat pouze výkonem s tou skupinou. Takže pokud jedeme dál, uděláme 2500 ze skupinou bodů, tak se stáváme goldem. Ten gold je pozice, kterýmu se navíc ještě zapíná matching bonus v tom kompenzačním plánu. A to znamená, že můžete mít ještě profit z příjmu vašich lidí pod váma, který mají příjem z binárního stromu. Je to něco, jako byste v práci měli podíl z výplat vašich podřízených lidí, když vy jste jich vedoucí. Takže to je zajímavá věc. Tak, když uděláte 5000 bodů se skupinou, stáváte se platinou a ta platina má navíc ještě další bonus, který se jmenuje cash bonus. To znamená, že za dosažení nových ještě vyšších pozic máte cash příplatky, které jsou teda jednorázový, ale můžou být velmi zajímavý. 500 euro až 250 000 euro v závislosti na pozici a to ve dvou splátkách. První polovinu dostanete hned, když skočíte na tu pozici a druhou půlku dostanete za 3 měsíce, pokud tu pozici držíte. To znamená, je to motivační velmi pro vás, pro stabilitu té struktury, ale hlavně taky pro lidi pod váma. A to je to, co vám jde. Aby když v síťovým marketingu vybudujete pozici, tak aby to drželo. Protože někdy právě ta volatilita u obchodu našeho typu bývá problém. Zvlášť u lidí, kteří nemají zkušenosti. Neumí lidi navěsit na systém a neumí je vést a tak dále a tak dále. Do toho nebudu zabředávat, jenom řeknu, tohle všechno máme vyřešený, přátelé. Takže stačí se o tom jenom přesvědčit. Tak a pak ještě poslední bonusy, které prakticky jsou pro všechny, protože ať to vezmu třeba autokoncept, autobonus začíná od srandovního obratu 500 euro, 500 PV bodů, jakoby s tou skupinou, kdy my dáváme do odměn 50 až 600 euro měsíčně za to, že vozíte tyto krásné nálepky na svým miláčkovi bílým. Pokud není bílej, tak ho umíme přelepit do celopolepu, takže to není problém. A další věc, máme tady odměnu holiday, to znamená cestování plně hrazený all inclusive s firmou. Teď si možná řeknete, no, to je trošku do dnešní doby ošehavé téma, něco takového tady nabízet, ale já vám můžu říct, že my plníme slovo jako firma Harmonello a my jsme vypsali v roku, na rok 2020 jsme vypsali vlastně Karibik. A pak přišla ta pandemie a všechno a tak a teď nás všichni se ptali, že to asi zrušíme a odložíme jako ostatní firmy a my jsme řekli ne. A tohle je výsledek. Dámy a pánové, díváte se na tucet harmoniláků, který se v únoru, na přelomu února a březnu tohoto roku dostali do Karibiku. I přes veškeré tady ty nouzové stavy a různý klacky pod nohy, co se týká cestovaček. Takže dokázali jsme to, jak jsme to dokázali, se nás netejte. Protože to bylo šílený, ale splnili jsme slovo. Takže to je důvod, proč i tento rok běží ta soutěž na to cestování, my se toho nebojíme. A my jsme vypsali znova tropický ráj, tropický ostrov pro rok 2022. A samozřejmě uzávěrka bude na konci tohoto roku. Jo? Takže plníme 30 000 PV bodů v linii 1, 2, 3 ve třech generacích, protože to není jenom práce té přímé linie, ale i těch dalších přímáků, kterým pomůžete právě, by to nebylo o tom, že jenom sekám přímou linii, ale pomáhám jim, rozpracovám ty lidi, starám se o ty lidi. Týmovka, týmová práce, aby nikdo tady nebyl sám na to, tak my jako firma to podporujeme až do třetí linie, počítáme ty body ze startovacích balíčků. Až jich bude 30 000, máte to gratis, Karibik, nebo cokoliv jiný, jakýkoliv jiný ráj. My jsme ještě destinaci teda neřekli konkrétní, ale vybereme zase něco pěkného, takže to se jako rozhodně nemusíte bát. Tak, gratuluju všem 9 lidem, kteří už mají splněnou tuto dovolenou, takže máme téměř už skoro první 10, jak se říká, na palubě. No a další lidi jsou těsně před splněním, takže gratuluju a držím palce i vám. Pořád máme ještě více, mnohem více, jak půl roku, takže se to dá úplně v pohodě splnit, pokud těchto lidí prvních 9 to udělalo a už to má v kapse. Pojďme se pojat jenom v rychlosti například i provizí, a to tady vidíte transparentně, co by kdyby, co budu mít z toho, když něco udělám. Abych třeba věděl, když se mi vrátí investice do Harmonella, když já půjdu nějakým balíčkem. Takže bez ohledu na to, jakým vy se zapojíte startovacím balíčkem, takže budete vy registrovat nejmenší startovací balíček, anebo ten mikrobiom test, protože to je ta alternativa, tak v obou případech vám vypadne provize 624 korun v Česku, anebo 24 euro na Slovensku.
Tak, pokud to bude druhý balíček, tak je to 1248 korun z jedné registrace, anebo 48 euro. Z třetího balíčku už máte 2,5 tisíce korun, nebo 100 euro skoro. A ze čtvrtého máte skoro 5 tisíc korun z jednoho člověka, nebo 200 euro z jedné jediné registrace. Takže pozor, tady opravdu, i přesto, že jsme v biznisu, který se týká potravních doplňků, tak opravdu ty provize můžou naskakovat velmi rychle, velmi rychle. Pokud člověk tady přemýšlí, jak třeba dosáhnout průměrného příjmu, který je třeba v Česku, já nevím, 30 tisíc korun, tak to může být klidně i jenom v úzovkách 6 registrací. Pokud to budou velký balíky, tak samozřejmě to máte 5 tisíc krát 6 je 30 tisíc a jste na průměrném příjmu v České republice. Ale je potřeba vždycky říct i to B. Ne vždycky člověk jde malým balíčkem, jo, a tak dále, teda tím velkým balíčkem třeba volí nějaký a podobně, nebo ne vždycky ten člověk řekne ano. Lidi si taky chtějí věci nechat promyslet a tak dál. Takže my říkáme jednu věc. Není cíl tady prodávat balíčky, protože pokud chcete něco prodávat, tak to jste klidně mohli zůstat v práci, protože přímým prodejem nikdy člověk nedosáhne pasivního příjmu, reziduálního příjmu. Nikdy v přímým prodeji člověk nedosáhne toho, aby mu plynul příjem, když cestuje, když nemůže do práce, když spí a tak dále. A to je to, co my tady děláme. Na to my se soustředíme spíš na tvorbu i toho pasivnějšího příjmu, který chodí z té sítě, z té spotřeby těch sirupů. Znova a znova a znova a znova a znova vás to platí, i přesto, že jste v historii tu práci udělali jenom jednou. Že jste tomu člověku řekli, hele, super probiotický sirup, mě to vyřešilo mikroflóru a tobě může taky. Takže možná jsem někoho neoslnil těmahle částkama, těmahle provizema, protože tady chce být motivovaný trošku víc. Tak co kdybych vám ukázal třeba první milionáře, který vznikli v prvním roce života Harmonello? Tak pojďme se na ně podívat. Takže gratuluju třeba Alence Bajtošové, která si vydělala více jak milion korun čistýho bez DPH samozřejmě. Hned v prvním roce fungování firmy. Dál je tady Ivet Nosková s Pavlem Noskem, máma se synem, tak to budujou, kteří si už přivydělali více jak 2 miliony korun. Taktéž manželé Gajič, který já už nemám aktualizovanou prezentaci, takže ti už mají přes 3 miliony korun, můžu tady prozradit. No já jsem si taky něco už přivydělal, takže děkuju celému svému týmu. Nicméně, víte, co je důležitý? Že pode mnou jsou lidi, kteří si přivydělali mnohem víc. Takže ještě jednou to řeknu. Pode mnou jsou tyto lidé, na které se teď díváte. Petr Beneda a Jana Benedová dneska už mají taky do rodiny více jak 8 milionů korun v podstatě za necelý rok a půl práce u Harmonella. A samozřejmě není to výsledek práce jenom jich, ale oni budují tu spotřebitelskou síť. To znamená, je to výkon celého týmu, který se nabaluje a nabaluje a nabaluje. Takže gratulace, velká gratulace a tím pádem je tady možný i dosáhnout těchto výsledků. Ale my jsme pořád jenom na začátku, přátelé. Takže co se tady bude dít za půl roku, za rok, za dva, nechceme si ani představit. A nebo ne, chceme právě. Tak dál máme tady vymakaný systém, Office, do toho nebudu vůbec zabředávat, jenom co můžu říct já za sebe. Já vás zvu srdečně, pokud se vám líbí takto podaná prezentace o projektu, tak to živě prezentujeme každou neděli vždy o 8:30 večer. Bez ohledu na to, kde já se ve světě pohybuju, nebo ať jsem doma, nebo někde v zahraničí, tak vysílám a vysílám i se svýma vedoucíma a kolegama, s našema, který tady máme, který taky občas převezmou žezlo a zase to podají trošku jinak, ale jsou to všechno zkušení, fakt zkušený lidi, perfektní prezentátoři a skvělí speakři, na který já jsem ale neskutečně a neskutečně hrdej, že to jsou ti, kteří nám pomohli vytvořit z Harmonella 100 milionovou firmu za velmi krátký čas a na ty se můžete těšit. To znamená, stačí v podstatě jenom pozvat lidi na tuhle jednoduchou adresu. Prezentace na netu.cz vždy v neděli o 8:30 večer. Velmi jednoduchý. Otázka je, nebo ptáte se, koho pozvat? Můžete pozvat lidi, kteří by ve svém životě chtěli více zdraví a více peněz. Víte o někom takovým? Já si myslím, že v dnešní době je těch lidí hodně. Takže vidíte, ty jména, které vás teďka napadají, jsou ty, které už můžete mít jako hosty příští neděli a já vám je klidně, nebo kdokoliv z kolegů, pomůžeme odprezentovat a zapojit pod vás, aby byste z toho měli profit. Nicméně ten profit z toho bude mít i ten člověk, který ho zapojíme, protože mu pořešíme co? No přece to nejcennější, co lidi dneska mají, a to je zdraví. Dámy a pánové, to je zdraví. Pandemie nám to jasně ukázala.
A myslím si, že se tady nenajde nikdo, kdo by dneska po tom, co jsme zažili v roce 2020 a 2021, chtěl o tom polemizovat. Až budete, jak se říká, naši, až budete harmoneláci, tak vám nabídnu hnedka další vzdělávání, protože prezentacema my nekončíme, jenom začínáme. Dál to navazuje na takzvaný Harmonelí Akademie, který pořádáme teď samozřejmě v tomto režimu pořád ještě online, a protože vás nechceme testovat a PCR a roušky a už toho bylo dost, takže radši online, že si můžete z pohodlí obýváku nás zapnout na telefonu, na počítači, v podstatě v TV kvalitě, kdy my vám předáme informace o projektu, o marketingu, o produktech, o novinkách. Vystupuje doktor, vystupují lídři, je to prostě 5-6 hodin velmi zajímavého obsahu. V podstatě každý kvartál, tak to proškolíme vás a celou vaši síť za absolutní, řekl bych, symbolický náklady. Ten live stream stojí teď aktuálně nějakých 199 korun, což je nějakých 8 éček necelých na Slovensku a hodnota toho live streamu je asi 10x větší opět. Zase kolegové, kteří tady jsou, napíšu vám do chatu, jestli se mnou souhlasí, jestli minulý live stream 13.3., kde jsme takto odhalovali Harmonelo CBD, jestli to zkrátka stálo za to dát za tu stupenku nebo za ten live stream těch nějakých 100-200 korun. Prostě je to opravdu jenom symbolika. Ta hodnota je obrovská, kterou se tam dozvíte. Takže doporučujeme, a proč to zmiňuji? Protože už je to v e-shopu. Takže běžte, zaregistrujte si to, kupte si to pro sebe a samozřejmě ideálně každého ze svého týmu rozhodně pozvěte na Harmonelí Akademii, na Harmonelo TV, protože to bude neskutečný zážitek, motivace, inspirace, know-how, ale hlavně rozvoj a studium o mikrobiomu a o celé produktové řadě a o všech novinkách, na které se můžete těšit. Je to extrémně důležitý. Udělá to práci za vás a vytvoří vám to výsledky a vrátí se vám to bohatě. Takže co je na závěr největší riziko? To mám nejradši, tuhle část. Máme dost fundované specialisty, kterým by mohli lidi tam venku, kteří už jsou hodně postrašení ze všeho, co se děje, který by mohli těmhle lidem věřit. No tak já si myslím, nebo se domývám, že člověk, tento, na kterého se díváme, který byl pozván do pořadu, na který se dívá na Primě pravidelně víc jak milion lidí, takže mu věřit asi trošku můžeme. Je to o tom, že by produkty jako nefungovaly? Asi ne, když jsme jich prodali více jak dneska už 150 tisíc. Asi by to ty lidi nekupovali jen tak a nestíháme vyrábět. Respektive stíháme, ale opravdu nevydechli jsme s výrobou ještě. A to je samozřejmě dobře. Je to o tom, že by tady nebyly korunky nebo eura. Já jsem vám ukázal několik korunových zatím milionářů, kteří vznikli hned v prvním roce života Harmonela. Jsou to lidi, kteří jsou úplně v uvozovkách obyčejní, v dobrým slova smyslu. Z masa a kostí, stejně jako já nebo vy. A když už ukazují ty neúspěšnější, tak si taky uvědomme, prosím, že pod něma je spoustu dalších, kteří jsou možná jenom o trošku méně úspěšní. A možná tam nemají ty miliony, ale mají tam třeba 100 tisíce nebo 10 tisíce a další zajímavé částky. Takže vždycky ten výdělek a ta určitá odměna je adekvátně za práci, co do toho člověk investuje a co do toho vloží, kolik tomu dá času. A každý má z nás jiný nároky, takže necpu každému miliony, říkám, záleží na vás, kolik vlastně byste touto činností chtěli získat. Každopádně možnosti jsou neomezené. Takže jaké největší riziko na závěr? Je to naše hlava, přátelé. Ano, zase jsme u sebe. Jak se říká, pokud chceš něco změnit, chceš změnit svět, musí začít nejdřív u sebe. Takže my u sebe dost často bohužel i pochybujeme o našich schopnostech a nevěříme si. Je to i z toho důvodu, že jsme dost často neuspěli nebo se spálili hodněkrát v životě. Dámy a pánové, kdybyste věděli, kolikrát já jsem se spálil, kdybych tomu podlehl a už nechtěl zkoušet nic nového a kousnul se, jak se říká, a utekl z boje, tak dneska tady ani neprezentuju a nemáte tuhle příležitost, pravděpodobně. Jo, to znamená, řeknu to asi tak. Jediný riziko, který tady je v Harmonelu, to největší riziko, který podstoupíte, je to, že si koupíte produkt, vypijete ho a budete zdraví. Pokud vám to nepůjde obchodně, tak vypijete produkt a budete zdraví. Když se pojďme na tu investici, 3000 korun dá do svého zdraví, nejmenší balíček, je to tak velký riziko? Já si myslím, že ne.
Nicméně na druhou stranu vám ten nejmenší balíček samozřejmě nedoporučuju. Pokud máte ty možnosti, běžte radši těma vyššíma. Jo, ale jen to tak jako říkám, aby jsme si nalili čistého vína. Takže úplně poslední slide na závěr. Dámy a pánové, vám chci poděkovat za vaši ctěnou pozornost, že jste tady byli v takovém počtu až do konce. A chci udělat takovou výzvu na závěr tady právě, aby jsme se zamysleli, každý z nás, kým vlastně chceme být v tom roce 2021, který je poznamenaný pandemií a samozřejmě vyšokováním všech těch trhů a tak dále po celé Evropě a vlastně po celém světě. Můžeme být těma lidma, kteří tomu propadnou, budou se bát k smrti a vlastně si dál ještě snižovat imunitu tím, že budeme se pořád bát, aby jsme něco nechytili, nakazili se a tak. A samozřejmě ty média to podporujou. A nebo si můžeme říct, nebudeme živit tuto negativní energii a radši, i když samozřejmě není tato pandemie vůbec pozitivní, tak ale budeme na tom hledat ty cesty, jak být přínosem, jak udělat něco dobrýho pro sebe, pro ty lidi, pro to okolí. A víte, já se domnívám, že pro to okolí i pro mě samotného je zdravější snažit se být pozitivní, ne jako naivní, ale být pozitivní, selský rozum do hrsti a prostě říct si OK, takže pokud ti ty odborníci říkají, že pokud budu dávat do imunity, pokud budu do ní investovat a budu to řešit od základu, tam to začíná, podporovat zdravý střevní mikrobiom a tak dále a moje imunita bude silnější a budu tím pádem, i když chytnu ten vir, tak ten průběh bude potom mírnější třeba, jako to bylo u toho našeho profesionálního fotbalisty, jak to popisuje v tom videu. Tak má to smysl pro mě samotného a má to smysl pro lidi, který mám rád kolem sebe, abych jim třeba o tom řekl a doporučil to. A ještě navíc, když to pomůže mně, pomůže to jim a pomůže to dalším známým, ještě mi za to firma zaplatí a odnění mě za to, že já dělám tuhle osvětu. Dámy a pánové, na vás, který jste řekli ano, na vás jsem hrdej. Ne na ty politiky a na to strašení a na všechny ty hádanice tam v té vládě, ale já jsem hrdej na lidi, kteří právě se rozhodli s tím něco udělat, že nepokřikují, nenadávají, nestěžují si, jak je to všecko na prd, ale chytnou se třeba tohoto plánu B, který může být Harmonello, možná můžete dělat jinou bohulibou činnost samozřejmě, ale Harmonello je jedna z možností, že uděláme něco dobrýho i v téhle negativní době a dáme lidem šanci a příležitost na zdravější a lepší život. Takže jestli vaše odpověď bude ano, dámy a pánové, tolik ode mě všechno a budu velmi rád vaším průvodcem nebo jedním z průvodců na vaší cestě k úspěchu a ke zdraví s těmato úžasnýma přírodníma sirupama, který nás dávají dokupy. A jak už jsem řekl, nebudu jediným průvodcem. Vaším průvodcem hlavním bude člověk, který vás pozval na toto vysílání, na tento webinář a prosím, kontaktujte ho co nejdřív, pokud jste nadšení a máte i dalších otázek, protože já nemám už prostor teď zodpovídat individuálně, tak bych potřeboval, byste se s tím člověkem, který vás pozval, spojili napřímo, dali mu všechny otázky, on vám dá všechny odpovědi a hlavně vám dá to magické zaklínadlo. To znamená to číslo, které se jmenuje Sponsor ID, jak tomu říkáme odborně, číslo sponzora, bez kterého se nelze zaregistrovat do Harmonella. Nelze. Nebereme nikoho napřímo. Nejde to. Firma to hlídá a chrání samozřejmě obchod našich stávajících členů a se stejnou opatrností budeme chránit i váš budoucí obchod do budoucna u Harmonella, pokud s náma to budete chtít dělat. Takže dámy a pánové, tolik ode mě všechno zase a přeju vám krásný, ničím nerušený večer. Zítra máme vlastně v Česku, tedy mluvím k českému obecenstvu, rozvolnění od 17. května. Otevírají se podniky, samozřejmě za nějakých určitých opatření, ale držme si palce, ať to vydrží, ať to zase neodvolají a hlavně my tou činností, právě i touhle Harmonelli činností, právě zvyšujeme ty šance, že už bude jenom líp a líp a líp. Takže s touto pozitivní tečkou bych se s vámi rozloučil. Mějte se krásně, přeju vám pevné a správné rozhodnutí. Ať se daří. Ahoj, ahoj.